Kdysi jsem slyšel, že pověra je hůl a kdo v ní věří, často dostane. Ovšem jiného názoru byla naše babička. Přijímali jsme její víru v pověry, zvláště když se sem tam něco vyplnilo. A tak jsem se stal za čas i já pověrčivým. Věřil jsem dlouho na pátky, nešťastné to dny, na 13. na kočku nebo zajíce přes cestu a hlavně na sáhnutí pro štěstí na kominíka. Začátky byly pravda těžké. Když jsem si poprvé sáhl na kominíka pro štěstí, abych nedostal výprask, že jdu domů pozdě, dal mi kominík jednu za ucho. Že jsem přišel pozdě, toho si nikdo nevšiml, ale že mám límec a ucho odsazí, za to jsem byl bit. Když jsem však potkal kominíka na cestě k přijímačkám na gymnázium a zkoušky jsem udělal, za pověru bych se pral, jak jsem jí věřil. Bohu dík, dnes je s pověrami konec. Proč? Babi! Zapnout! Bylo to v době, kdy jsme vdávali naši jedinou dceru. No, složí ti to. Nemám kravatu. Co pak, ty jsi měl někdy kravatu? Já jsem měl tři, teď nemám ani jednu. Ještě to nezačalo a půlka flašky je pryč. Jednu kravatu jsem počila Jardovi. A to ono mu nestačí, jestli bere moji dceru, to on musí mít taky moji kravatu. Nehádejte se. A kde jsou ty zbývající dvě kravaty? Jarda má taky kamarády, ne? Já se zblázním. Jen aby nám nepršelo. Dešť při svatbě, to je štěst. Pršelo včera, dneska tam mrzne. No ba. Minulý tak bylo 6, 14, 25, 27, 35. Hm. Dneska máme 8. Viď, že? Dáme datum tvojí svatby. Štěstí, že dneska nemáme pátek, nebo 13. A kterou nohou si dneska vstávala? Vzpomeň si. Babičko, prosím vás, nechte jí. Teď už nic nezachráníte, no. Ale z domu musíš vykročit levou, vzpomeň si. No tak podívejte se, nejvyšší čas a já jsem bez kravaty, no. Počkej, skočím k sousedům, třeba tam nějakou mají. Že vás máme, babičko. Kdybychom tu babičku neměli, tak bychom si ji museli vymyslet. Co je zas? Když já nevím, jestli se chci vdávat. Musíš, Marci, musíš. Teda teď, kdybych měl tu kravatu, tak se oběsím. Tak. Kdo chce kam, pomozme mu tam. Tady je! Levou! Nezapomeňte levo! Tak! Je, nemám kapesník! Nevrátit. Ale do čeho budu vrečet? Podívejte se! Štěstí! Pro štěstí! Máte smůlu, nevěstinko, dneska jsme fasovali nový mundury, jsou čistý. To nevadí, chlapci, vás nám seslal sám pán Bůh. Pojďte na štamprli. Na štamprli? To já nevím. Co? No přece byste nás neodmítli. No přece bysme neodmítli, pane mistr. Ucho, ty alkohol stejně nesmíš. Pro jednou nebude tak zle. 11 máme být u svrčku, šéfe. No ale svatba je svatba. No. Ale to stínete, chlapci, já vás dlouho nezdržím. Pro štěstí. Tak dobře, matko, pro štěstí, ale jenom na chvilku. Čas jsou peníze. Tak co je, jedeme. No. Marcelka dozadu, maminka taky dozadu. Nepřistřipni si šaty, prosím. Jedeme, nastupujte, no. A hlavně si dejte pozor, ať vám nepřeběhne přes cestu kočka nebo zajíc. Jo, tak pěknou kočku to bych bral. Co je? Co se děje? Já nevím. Aha. Došel ti benzín? Nedělejte se mě volá. No, promiň, prosím tě, promiň, že se vůbec ptám. Tak co se děje? Havránkovi nás pomluví, že zase jdeme pozdě. Nech to tak, už takhle máme zpoždění. Marcelo, vylez! Všichni vylezte, musíme se srovnat. Vylezte! Musíme se rozdělit.
Ten první auták je úplně nepojízdnej, no. Co se stalo? Marcelko, ty jdi dozadu a strýček nevěstě, no. Počkej, tato, počkej, Marcelka se nesmí mačkat, aby nebyla zmuchlaná. Pojď sem, pojď sem. No, to je fakt. Já pěšky nepůjdu. No. Ne. Pojďte, strýčku, strýčku, nebojte se, já vás tady nenechám tamhle se do Trabanta. Vejdete, musíte se trošku ale smrsknout. Však co? Neskladnejte. Však co, já jsem z Moravy. Tak vy si taky sedněte, kdo vy dozadu, kam, vy sem, maminka. A kam být, táto? Zátele, berte to sportovně, když jdeme na svatbu, sportovně, no. Pozor, je tady náledí, klouže to, držte se radši, za ruce! Co to nemohli posypat, Hacani? Mohli jsou lidi. Popel není, nic není a to, co je vyhnané na práškách. A ľudia se můžou pozabíjat. Strejčku, nefilozofujte, nebo si taky natlučete. Opatrně. Tak jdeme, jo. Marcelo! Marcelo! Je, je! Noha! Doktora! Doktora, dojít pro doktora! Takhle to tady nechat a ještě bez trojúhelníku, to snad není možný. Musíme ho nechat otáhnout. Stojí tu pěkně blbě, ale co když se mu něco stalo? Já si nic dělat, otahovku zavolat musíme. Trochu vymknutej kotníček, nebojte se, ještě se vdáte. Prosím vás, to jí musíte takhle držet. A podle vás hlavně mám držet jak? Nezlobte se na ní, pane doktore, on to tak nemyslel. Bolí? Ne. Jste připraveni? Ano. Kdybyste se necítila, můžete požádat o odklad. Prosím vás, ne, žádný odklad, to je jako s vojnou. Čím dřív, tím líp. Vydržíš to, vy? Vydržím. Tak pojď. Jarošku! Ano, mami. Počkej, počkej. Ještě máš šanci, Jarošku. Můžeš se vymluvit na tu její nohu. Ale táto, já si ji chci vzít. No jak myslíš? No my jsme tě varovali. O čem se tam dohadovali? Pardon. Pojď, Marcelko, pojď. Co se to tak? O čem se tam dohadovali? Jak vás okrást? Tedy jejich Jarda taky není žádný terno. Musíme věřit, maminko, třeba spolu budou šťastní. Ano, já jim to přeji. Štěstí chodí do kola, sem tam padne na vola. Štěstí, prosím vás! Já vím, co jsem neměl říkat. Marcelo, jsi prima. Pak. Já už se tě nepustím, abys toho nelitoval. Já? Nikdy. Zadáníme se. Nejprve ženík s maminkou. Prosím. S Větkovem. Tady. Ostatní Slavenčané, všichni sem. A naposledy nevěsta s tatínkem. Vy se necpěte, pane, vy budete tady vzadu. Já se necpu, já musím být vpředu, nemám brýle. Synku, strýčko, no, drž se, strýčko, já ti dám radu do života. Prosím vás, nedělejte ostudu a zařaďte. Já jsem mu chtěl dát radu. Ale prosím. Děkuji. Drž se. Prosím vás. Prosím. A zdraví, zdraví. Dáte si kafičko? Až později, matko. Já bych si vzal ještě trochu vlašáku. No, vládej se, drobečku, máme před sebou ještě hodně práce. Tohle mi moc chutná. A pár facek bys si nechtěl. Pivo by bodlo, matko. No jo, pivčo, to je vončo. Ve sklepě máme 4 basy piva. Skočím tam, chlapci. Láhvovi mi nepijem. Jedině točený, paní. Hospoda je za rohem, hned se vrátím.
Vemte si, na co máte chuť. Nežinírujte se, chlapci. Ptám se vás, nevěsto. Berete si zde přítomného Jaroslava Havránka dobrovolně za manžela? Ano. Prosím vás, urychlete to, nevěsta trpí. Jak to mohu urychlit, prosím? Ne, já nevím, proč se ptáte, jestli se berou dobrovolně. To je přece samozřejmě, že se berou dobrovolně. Kdyby se neberali dobrovolně, tak sem nepůjdou vůbec. Já mám své předpisy. Byrokracie. Vyprošuji si takový tón, pane ženicho. Promiňte, omlouvám se. Sami to zdržujte, je mou povinností zeptat se vás obou. Ovšem, chápu. Prosím vás, tak už se ptejte, nebo to nevydržím. Ptám se vás, ženichu. Berete si zde přítomnou? Ano, beru, z fleku. Prohlašuji vaše manželství za uzavřené. Z fleku. Fak. Vás nechali doma, paní Vávrová. Debak, to já sama dobrovolně. Někdo musí hlídat chalupu. A potom kdo je umouněným skočil protočen. Podívejte, nejsou v tom autě taky kominíci. S těma komeníkama se dneska roztrpíte. No, to víte, honěj plán. Tak je to dneska všude. Na poslední chvíli by chtěli všechno vymést. Chytla jste se za knoflík? Vy tomu věříte? Prosím vás. Komeníci jsou vždycky štěstí. Tak co je? Ale klíčky, čeče, já nemám klíčky od auta. Prosím tě, dělej, nebo zmrzneme. Rika je měl v téhle kapse, hele, díra. Co se tam děje? Ale já si jsem ztratil klíčky od auta. Tak mi jdem do tepla, jo? Tak mě postav. Ne, nevracejte se, to přináší smůlu. Stalo se něco, Janošku? Nic, mami, nemůžem najít klíčky od auta. Ježišmarja, nastydně, holku, pojď si sednout dovnitř. Tak ale u nás je místo jenom pro jedno. Já ti vemou její. Proboha, co jste to za lidi? Jsou spolu pár minut a už je od sebe trháte. Maminko, prosím tě. My jsme klíče nestratili, my ne. Mám všecko na svým místě, v pořádku, prosím tě. U nás se nemůže stát, aby jsme něco hledali. No. Kluci, proč se hádáte? Kdo to má poslouchat, ty klíčky jsem ztratil já? Berte to všecko s humorem. Vždyť jsme, maminko, prosím tě, vždyť jsme přece Češi, no. No jo, jsme Češi a zmrzne s úsměvem na rtech. No. Já nejsem Čech, já jsem Morava. Stečku, prosím vás, no nasedněte zpátky do aut, tak nevěstinka tam někam pohodlně dopředu. Trochu se zmáčkneme a uvidíte, že se vejdeme. No jo, budu přemáčkat, no. Posvátě a ráda, srazíme se trošku, no. Kdo zbývá? Já? No, a jak se to říká u vás na Moravě? Dobří lidé se vždycky srovnají. Tam. Otevřte mi kufr, jo? Všecko bude dobrý. Dobře. Stejčko. Tak. Jo. Stejčko, srovnali jste se tam? Jo. Tak. Ne, no. Já nevím, ale proč jste tak dlouhé, když všude vyčůjete, přebejváte? Vydechněte, stričku. Vydechněte. Ne, je to dobrý. Všecko bude dobrý. Tak. No. Tak a jedem! No ale moment, co já? No přece mě tady nenecháte! Všichni vystoupí. Prosím vás, ne, to nedělejte. Já bych je tam nikdy už takhle krásně neposkládal. Co mi s tím dělají? No. Co mu je? To ne, to je jeho auták, co mu ho odtahujete. Zřejmě mu to vadí. No zastavte to! No co to děláte? Bude vás to stát 500. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. To je strýček. Do auta už vám nikdy nevlezu. Jdu pěšky. Ale strýčku opačným směrem. Všechny cesty vedou do Říma. Strýčku! Počkejte.
Váš občanský průkaz, prosím. Já ho nechal v kuchyni. Na kredenci. Po které straně vozovky jste šel? Po pravé. A chodí se? Já chodím vždycky vpravo. Po levé. Chodci, choďte vlevo. Pokračujte. Příště to bude za 50. Dala jsem těm klukům černým to nejlepší, co jsem měl. Chlebíčky, jednohubky, salát, dort. Tam se s nimi chtěli kafe a ten jeden povídal, že by si dali pivo, ale ne z lahví, to černý. Popadnu džbána, běží protočený. Na cestě zpátky vidím auto a v něm tři kameníky. Povídám, safra, to je dnes nějakého štěstí. S těma kameníkama se roztrh pytel. Přijdu domů a hrůza podívat. Co je? Marie, proboha, co se stalo? Ten šťastný den nebere konce. Marcelko! Marcelko! To nic, babi, vypustí, odpukaš! Pro pána Jána! Co se stalo? Pane, jo. Já za to nemůžu. Teď vás nikdo neobvinuje, babi, co ukradli. Jako všude, kam přinesli štěstí. Zlato, vkladní knížky, starožitnosti, televizor, magnetofon, rádio, lampy, koberce. A svatební dar. Všetci svatební dary lumpavé. Jak bylo to auto, co v něm měli? Jako má Jarda. Škodovka, 105. A barva? Žlutá. Číslo jste si náhodou nezapamatovala, aspoň to poslední. Písmena nevím, ale ty čísla, na ty si vzpomenu. Totiž já si dávám Matesa. A ty čísla se shodovaly s těma, co jsem si dala dneska, ale pospátku. Počkej. 8-1. 3-5. Nebo 5-3. To poslední nevím jistě. To stačí. Děkuju. Moc jste nám pomohla. Naschledanou. Naschledanou. Babi, vy jste bez má. Myslím, že to byl Shakespeare, kdo napsal: oloupený, jenž se směje, okrádá zloděj. Kdo se zbytečně trápí, okrádá sebe. Babičina fenomenální paměť na čísla napomohla tomu, že zloději byli ještě ten týžden chyceni a většina věcí nám byla vrácena. Co říci na závěr? Na pověry už nevěřím a babička taky ne. Důkazem toho je, že tento příběh je 13. v pořadí, který zasílám do vašich bakalářů, a doufám, že právě ta 13. bude šťastnější, když už jsem definitivně přestal věřit na zázraky.